Stavuji radio Grundig, Music Boy Universal. Podle internetu na radiomuzeum.org je z roku 66 až 67. Koupil jsem ho na aukru, výhodně a je jak nové. Chyběl tam akorát knoflík, který jsem použil z jiného Grundigu. Co je na náhradní díle. Tak, teď to pustíme. Má to střední, krátké, velmi krátké vlny západní normu. Malá prasklinka, jinak je jak nové. Tady je to nová clona. A to velmi hezky zvuk. Je to na dvě ploché baterie. Jdeme ladit. Audiovizuálne kompendium. Redaktorką naczelną. Krótkie wolny. Pasmo 49 až 41 metrů. Když tam to není. Ale střední vlny stojí za to. La bass, vám zůstane včera měl la bass, la polské amaze. Tobe, da, la tobe, da. Daleko ulice, žuravla mě tu síly nět moči. Možná, že v případě... Sedmý. Tím končí pořad portréty, ukázky přečetl David. Internetu naše webové stránky jsou plus.rozhlas.cz/portréty. Ale díky za spolupráci a zase někdy naslyšenou. Naslyšenou. Spolu s Pavlem Hlavatým se od mikrofonu loučí také David Hertl. Je 20 hodin a 37 minut. Český rozhlas plus zprávy. No, tak tady nic není vidět.
Důchodci dostanou v únoru přidáno. K důchodu jim stát dá jednorázový příspěvek ve výši 1200 korun. O peníze nebudou muset penzisté nikde žádat. Příspěvek má částečně vynahradit nízkou valorizaci.